Každý pěvecký sbor má na své vystoupení vyhrazeno 15 minut, ve kterých by měla zaznít interpretace alespoň 3 českých písní. Jedna píseň by měla být lidová, jedna umělá a jedna od současného autora. A všechny 3 tyto písně by měly samozřejmě zaznít v češtině. Jeho výuka probíhá 2x týdně a zaměřuje se na zdokonalování pěvecké hlasové techniky. Žáci jsou již seznamováni s dvojhlasem i tříhlasem a vystupují na koncertech a soutěžích po celé České republice. A ty šikovné děti jsou pak vybrány a zařazeny do koncertního sboru Mibidizo, kterého se dnes také ještě dočkáme. Tak prosím, přivítejte potleskem děti z Valašského Meziříčí. Ze základní umělecké školy v Novém Jičíně nám přijelo zaspívat 45 členů dětského pěveckého sboru Rarášek, kterým bude patřit jeviště následujících 15 minut. Rarášek je druhé přípravné oddělení novojičínského dětského sboru Ondrášek a letos oslaví 20 let své existence, během které mnohokrát prokázali svou životaschopnost a svébytnost díky zajímavému repertoáru a dramaturgii svých koncertů. S velkou chutí studují skladby současných skladatelů, které rádi ozvláštňují jevištní choreografii. Sbor se každoročně zúčastňuje regionálních přehlídek a festivalů, na kterých sklízí vysoká umístění a ocenění. Prostřednictvím výměnných zájezdů udržuje přátelství se svými kamarády z partnerských sborů. Přivítejme prosím druhý soutěžní sbor, kterým je Rarášek pod vedením paní Michaely Glogarové. Vznikl při základní škole Trávníky na Vsetíně a dlouhá léta se zde baví svým zpěvem pod vedením učitelek Zuzany Pavlouskové a Sabiny Otové. Zpěváčci z řad nadšenců ve věku 8 až 13 let se schází jednou týdně a jejich cílem je zpívat pro radost. Do repertoáru sboru patří lidové písně i skladby současných autorů, ale také písně z muzikálů. Trávníček pravidelně vystupuje na akcích pořádaných svou školou, ale hlavně se účastní kulturního života našeho města. Tak
snad je neovládla tréma a budou zpívat, jak říkají, pro radost i dnes. Přeji hodně štěstí dětem z Trávníčku. Radostí. Určitě zpívají také další soutěžící. Jsou jimi totiž mladší, začínající zpěváčci z přípravného sboru Sakumpikum ze základní umělecké školy Karolinka. Tyto děti vystupují rády na školních koncertech a dalších akcích své školy. A přesto, že teprve začínají, zvládli si zaznamenat už jeden velký úspěch. Jejím stříbrné pásmo ze soutěže sborů Vánoční akordy Ostrava 2013. Tak já doufám, že se na jejich vystoupení těšíte stejně jako já a že jim společně budeme všichni držet palce. Přípravný sbor Sakumpikum.